Čau, vítám vás u dalšího videa. Dnes si tady znova zahráme tu Scary Teacher. Ale dnes jsem se rozhodla, že budeme tančit venku. Šaty už jsme včera dělali, ale ten level si můžeme zopakovat, jo? Nebojte. Videa vycházejí každý jeden den. A prosím vás za takový další. What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything. Takže jako, aha, tak. Fabulous today. Vezmeme nahoru žebříkem. Já vím, asi jsem jediná prostě holka, která natáčí na YouTube a je v tom venku, jo? Takže tady si začátku, jak to máme tady vidíme. Tady udělám si radost a jedním jenom. Dnes si ale uděláme jenom asi dva pranky, omlouvám se, ale nic asi nepůjde. Je tam ani moc nevíc. A zkáčeme. Uvidíme, jak se nám povedl první prank tohoto videa. Takže to vám takhle krásně zadal. Tam dobelhá, tak to už by se měla za sebou tři pranky. No, konečně. No, my favorite dress! No. Tak. První prank tohoto videa povedl. A já jsem u minulého videa že jsem ochotná u tohohle videa si zatancovat taneček, ale pod podmínkou, že mi tam nasázíte pořádný počet lajků, a to 10 000 lajků. Uf.
Jo, a taky mi tady dávejte odběry. Odběr a zvoneček. Videa vychází každý jeden den. Jako vy si myslíte určitě, že se natáčá štějtí, či a jako natáčá se, no ale ještě, jako vím, že nebyla tak úspěšná, ale tak umíte. Of course, I can look good in everything. A pak se natáčá ještě video z Facebooku. Ale to se mi tam nějak nedalo, nebo já nevím vůbec. Tohle je poslední video tohoto, poslední prank tohoto videa. Tak a mám. Jo. Is there a secret witch inside? Tak. Super. Toto video jsem dělala. Tak, tak.